Jak můžeme definovat lůzu od elity? Jsou to v podstatě dva tábory různých názorů, ale každý z těch táborů má pro ta svoje tvrzení nějaké vysvětlení. Prosím vás, medicínská elita, teď mluvím o těch pěti profesorech a dalších, byla minimálně rok, byla očerňována, byla zastrašována a byla odklizena velkými médii pod záminkou, že jsou dezinformátoři, že jsou konspirátoři, odpírači. Plus ještě navíc miliony lidí bylo odsouzeno do role lidí nějaké druhé kategorie, nesmějí do knihoven, nesmějí do restaurací. To je největší útok na demokracii od rozpadu Sovětského svazu a pádu železné opony. Já jenom se ptám, jak je možný, že lidé, kteří v drtivé většině mají protilátky, protože prodělali covid, tak jsou odsuzováni k tomu, aby se nemohli zúčastnit společenského života. To je prostě něco bezprecedentního. A když mluvím o medicínské lůze, tak prosím, já bych to vysvětlil. Jsou to ti, kteří nedovolí, aby byl dialog, já teď nemluvím o CNN, aby nebyl dialog mezi vědci, kteří nechají očerňovat své kolegy a kteří vlastně se vyjadřují pouze negativně a jsou klientelisticky propojený s určitým farmabiznisem a jaksi mají svou jedinou pravdu. Takže v tomto smyslu tedy bylo sice zrušeno nucené očkování, ale nebylo zrušeno, aby miliony lidí, kteří mají protilátky a kterým se brání normálně žít, což 32 let nebylo, tak toto musí okamžitě skončit.